Co by jsem jako PPC specialistka v Google Ads nikdy nedělala? První a poměrně důležitá věc je, že by se nevypínala kampaň třeba hned 3 dny po spuštění po tom, co nemá očekávaný výkon. Google potřebuje data a ty, aby získal, tak na to potřebuje čas. Takže mu ho dej a uvidíš, jaký budeš mít výsledky třeba za měsíc. Druhá věc. Nikdy by jsem nenechala kampaň běžet bez kontroly vyhledávacích dotazů. Na tohle téma tady na profile už máme jedno video, takže pokud tě tohle téma zajímá, tak se na něj běž podívat. Nikdy bych nespustila kampaně bez nastaveného měření. Google totiž potom nebude mít na základě čeho optimalizovat a bude jenom pak poslepu hádat, co by asi tak mohlo být tím potřebným výsledkem. A bez měření vlastně ani ty nebudeš vědět, co ti funguje a co ti naopak nefunguje. Třeba by si potom zjistil, že ti ten hlavní výkon netahají třeba PPCčka, ale úplně jiný kanál. Krátký úkol pro dnešní den. Dej nám dolů do komentáře vědět, jestli tě videa tohoto typu baví a jestli by si chtěl třeba delší sérii, co bych já jako PPC specialistka nikdy nedělala.